Dneska bych vám chtěl představit jednu fantastickou službu. A sice šekovou knížku Škoda provozy starší 4 let. Já sám jsem tuhle službu objevil teprve nedávno a koukal jsem, co všechno nabízí. Tak se nebojte a pojďte dál. Takže vy všichni, co máte auto Škoda starší 4 let, teď dávejte dobrý pozor. Dobrý den, Michale. Dobrý den. Můžu poprosit tu vaši šekovou knížku, že bych se na to s našimi diváky podíval? Prosím. Díky moc. Připomíná kuponovou privatizaci, ale myslím si, že s touhletou knížkou na to můžete fakt jenom vydělat. Když to zběžně prolistuju, 8 kuponů plus minus, většinou sleva 20%, jednou je tady 15%. Jsou tady dokonce i pokud cena opravy bude vyšší než 1000, tak si můžete vybrat libovolnou položku ze seznamu autokosmetiky. A je tady šampon, ošetřování kůže, přístrojovka, čištění interiéru, odstraňovač hmyzu, koncentrát na čištění skel, gel na čištění rávků kol, odmrazovač, stop námraze, anebo prostředek na skla během zimy, což je taky super. Každopádně, nákup Škoda originálního příslušenství 20%, což se určitě vyplatí. Pak jsem říkal, ta autokosmetika, co je docela důležitý, sleva buď těch 15 nebo ve většině případů 20% se vztahuje jak na práci, tak samozřejmě na ty náhradní díly a občas i na náplně, což je taky dobrý. 20% na výměnu řemenů, řetězů, kladek a vodních stopadel, případně výměnu rozvodů. Bezvadný, tady je zrovna i ta práce. Výměna spojkový lamely, přítlačního kotouče, vypínacího ložiska, setrvačníku 20%, originální tlumiče, protože bez tlumičů se nedá jezdit, to víte moc dobře. Střední zadní díl výfuku, což se týká i DPF filtru, nikdo nechcete jezdit se špatným DPF filtrem, že jo. No a pochopitelně brzdové destičky, čelisti, kotouče a bubny 20%, každopádně se to vyplatí. A jedna důležitá věc, která je tady úplně na konci, trošku nenápadně, ale je tady každopádně, když si koupíte vybraný vůz Škoda, který bude starší než 4 roky kdekoliv a přijedete sem do Mariánek, tak vám ho tady zdarma prohlídnou. Ta prohlídka je prostě zdarma. Dneska jsem vám představil skvělou věc, a sice šekovou knížku, která vám při návštěvě servisu, třeba tady v Autospektrum 2000 v Mariánských Lázních, může ušetřit hezkých pár tisícovek. Ale tím to nekončí, existuje další skvělá věc, a to Škoda předplacený servis. Ale o tom si řekneme až někdy příště. Tak se zatím mějte a nezapomeňte, je to tady pro vás.